Sečti to. Kinematograf jsem si přál ze všeho nejvíc. Před rokem jsem byl poprvé v kině. Pro mě to byl začátek všeho. Dostal jsem horečku, která už nikdy nepřešla. S těma hlavníma hrdinama jsou děti. Mě ten dětský svět nějakým způsobem jako fascinoval. Zas to není tak úplně běžný, že si můžete dovolit na jevišti vlastně jistý situace nebo jistý svět vidět očima dětí, byť je hrajou dospělí. Časem pochopíš. Těmhle povídečkám nevěřím. Jakým zatracený časem? Vidím to jasně už teď. Lidi jsou směšní a já je nemám rád. Tomu Bergmanovi nejde jenom o ten příběh toho Alexandra, byť k němu se to všechno nějak váže, jo? Ale že to je nějaký jako komplexní obraz. Ty jsi to naučil? Já umím celou roli. Chci debitovat jako Macbeth. Asi by se dalo hovořit o nějakém mikrokosmu té rodiny, mikrokosmu toho našeho příběhu, který je zároveň ale jako obrazem toho makrokosmu tady celé společnosti. My vás zdravíme, máme po první čtené zkoušce Fanny a Alexandr a já budu hrát 8letou Fanny. A já 10letého Alexandra. No je to putování za sebou samým, putováním z dětství do dospělosti a to, že pokud kolem sebe máte lidi, které vy máte rád a který máte rád, který mají rádi vás, tak můžete mít skutečnost života o něco lepší. A bude to Fanny. A Alexandra.